Tiskovka! Rozhovory, hudební novinky, pozvánky na akce i tvojí kapely na klubovka.tv.cz. Píš Klubovka TV s dvěma O a jedním F. Zdravím, čau, ahoj, tady je další speciální vysílání, tady se slaví třetí narozeniny internetové televize Klubovka TV. Klubovka slaví v Šerčanech u Prahy a sem taky přijela blahopřát kapela Argos s Ondrou Markem. Zdarec. Ahoj, ahoj všem, slavte pořádně. My jsme s Ondrou Markem nedávno byli taky v radiovém éteru, řešili jsme spoustu věcí, pojď jenom v rychlosti zopakovat, co kolem Roxoru a Argosu se děje teďka koncem roku 2023, protože ty nejseš jenom s Argosem spojený, ale i s Roxorem. My jsme tady točili mimochodem před pár minutama a to lidi uvidí taky vlastně takový promo video ke Kazateli. Jak to teď aktuálně vypadá s Kazatelem, kde všude Kazatel jako vinyl se dá třeba pořídit, kde se dá objednat, Ondro? Tak vzhledem tomu, že to je limitka, tak Roxor, Kazatel se dá koupit na stránkách Roxor, www.roxor.hv.cz, to si najdete, a jejich 300 kusů a mizej rychle, musím říct, zaplať pánbu teda, nebo je to fakt pěkný vinyl. A Argos, co krom toho všeho dál? No, když řeknu Roxor, tak do konce roku pár hraní, ale končíme, pozor, letos končíme v zahraničí, končíme na Slovensku. Končíme v Nitře a v Bratislavě 15-16 prosinec. Hezky pěkně. Pojď ty taky vyslat nějaký přání směrem do Klubovky TV, do těch lidí, kteří tady dneska s tebou budou pařit. Ať za Argos nebo za Roxor, dáš něco za obě kapely, který mimochodem dobře znají Klubovku? Tak známe Klubovku, protože Klubovka je fajn a já jsem na stránkách Klubovky četl, že kdyby to bylo dítě, tak půjde do školky, když jsou 3 roky. Tak já bych Klubovce popřál, aby šlo do školy, na střední i na vysokou, ať se toho prostě všichni užijou. Klubovka je best. Moc děkujem. Každopádně pojď jenom v rychlosti, možná trošku exkluzivně, tady promítnout nějaký nápady pro Roxor a Argos pro ten příští rok. Je vůbec něco, plánuje se něco dalšího, protože máte za sebou mimochodem s Roxorem 35 let, s Argosem je to něco jak bysmet. Ono to vlastně teď aktuálně taky evokuje otázku, bude něco podobného jako v Kolíně k těm 35 letům, nebo k těm 40 nám plánujete ještě něco většího? Ondro, Marku, co? Propálíš něco, co ještě sám třeba neplánuješ? Já bych plánoval, ale když je to do 40 let, je za 5 let, to nevíme, co bude. Ale to je krátká doba. No, tak fofrem to utíká, to je pravda. Ale plánujeme hrát, to je hlavní, protože příští rok se kalendář plní a i s Argosem, zaplať pánbu, teda už mám, jsem tam nějaký čas na to, takže nějaký koncerty s Argosem máme na příští rok a všichni se na to těšíme. Ať se vám tady s Argosem taky s náma líbí, měj se krásně, pozdravuj do kapely. Ať to šlape, ahoj. Děkujem, za chvíli přijedou a vynadám, že přijeli pozdě. Mějte se za Argos i Roxor, Ondra Marek, čau. Zase příště, mějte se krásně a z narozeninový oslavy Klubovky TV tady z Čerčanů Prahy přejeme, ať se daří i vám, ahoj.